Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. S privatizací v 90. letech minulého století přišlo tunelování. To byl a je nejproslulejší v úvozovkách přínos naší revoluce světové ekonomice. Po Čapkovu robotu jsme dali světu nové slovo – tunelink. Vítám vás u 13. dílu z celkem 18-dílného seriálu s názvem Ukradená revoluce. Na základě putovní výstavy Hnutí svoboda a přímá demokracie SPD, kde na velkoplošných panelech po celý příští rok postupně na náměstích celé České republiky připomeneme mnoho nejznámějších, avšak dnes již polozapomenutých příběhů po sametové revoluci. Tunelování znamená, že vlastník, správce anebo najatí manažeři vysávají z firmy vše, co má hodnotu, až po nich zůstane jen slupka a dluhy vůči věřitelům a zaměstnancům. V České republice byl podle odhadů vytunelovaný majetek až za bilion korun, to je 1 000 miliard. Skutečné škody ovšem nikdo nikdy přesně nespočítal. Patří k nim nejen vykradené a zničené fabriky a banky, ale také zničené lidské osudy, lidé na ulici, rozpadlé rodiny, bezdomovci, sebevraždy. Příkladem divokého českého kapitalismu jsou prodeje ziskových uhelných dolů, Mostecká uhelná a Ostravsko-Karvinských dolů, OKD, za zlomek skutečné ceny, kdy kupující navíc platili majetkem a penězi ležícími na účtech kupovaných společností. Přítel prezidenta Václava Havla, Zdeněk Bakala, mediální magnát a sponzor vládnoucích politických stran, s pomocí podvodů a s pomocí tehdejšího ministra financí a dnešního premiéra Bohuslava Sobotky a jeho spolužáka Radka Pokorného získal většinový podíl v Ostravsko-Karvinských dolech OKD za zlomek skutečné ceny. S partnery v roce 2008 zatížili privatizované OKD dluhy a zároveň si se společníky vyplatili 39 miliard korun dividend. Díky této formě legalizovaného tunelování dnes dluh firmy dvakrát převyšuje její tržní hodnotu. Zlatou žílou Bakaly bylo 45 tisíc hornických bytů, generující zisk 1,3 miliardy korun za rok. Ty získal Bakala v podstatě zadarmo. Podmínku, že byty mají být přednostně prodány nájemníkům, tedy hornickým rodinám, samozřejmě nikdo nedodržel a dodržení smlouvy dodnes stát nijak nevymáhá. Analytička serveru Echo24 Lenka Zlámalová k tomu říká, cituji, OKD je úplně klasický tunel, prováděný za asistence špičkových právníků. Je to tunel na stát, akcionáře, věřitele. Bakala si od původních privatizátorů ze společnosti Carbon Invest koupil OKD za přibližně 13 miliard korun. Sám osobně pak nejrůznějšími cestami vytěžil přes 70 miliard korun. Zůstala po něm firma, jejíž hodnota je nulová. Konec citátu. Co si o tom myslíte vy? Napište mi do komentářů. A jestli se mnou souhlasíte, prosím, sdílejte všem vašim přátelům, aby se dozvěděli informace, které nezaznívají v českých zmanipulovaných a prohnaných médiích. A já vám děkuji, že jste navštívili můj profil a přeji, ať se vám ve všem krásně daří. Mějte se hezky a držme spolu.